V úterý 1. října proběhl na pěší zóně Anděl třetí ročník charitativní akce s názvem Pětka bez bariér. Hlavní náplní celého odpoledne bylo přiblížení občanům Prahy 5 život zrakově a sluchově postižených a podpořit 3 organizace sídlící na území Prahy 5. Tato akce slouží k výběru hotovosti, která je pak na dotčené instituce předávána, která zase slouží na podporu aktivit, které v těchto školách realizují. Na Andělu se představilo občanské sdružení Smíšek, které pomáhá rodinám ze sociálně znevýhodněného prostředí. Dále pak škola pro sluchově postižené v Holečkově ulici a domov Palata pro zrakově postižené. Je to akce, která slouží, aby jsme seznámili vlastně veřejnost s tím, jak se žije se zrakovým postižením, jak se žije seniorům vlastně v pobytovém zařízení a vlastně vůbec zkusit si, jaké to je chodit s bílou holí, pomocí hmatu, poznat nějaké obrázky a podobně. Za to, že jsme tady ukázali lidem, jak naše škola pracuje, jaké používá pomůcky a jaké výrobky děti umí, tak ODS nám přispělo částkou 30 000, kterou jsme použili na nákup sportovního náčiní pro děti, jako jsou míče, sítě a já nevím, hokejky a tak. A těšíme se, že ta částka přispěje i letos. Návštěvníci akce mohli za symbolický poplatek projít se zavázanýma očima, a to buď za doprovodu hostesky, nebo pomocí slepecké hole připravenou trasu a vyzkoušet si tak pocity člověka, který nevidí. Ve své profesi dopravního projektanta mám za úkol myslet na naše handicapované spoluobčany a snažím se o to, aby se jim v projektech, které nově budujeme ve městech, městských částech, ale samozřejmě i v těch projektech velkých, aby se jim s námi žilo lépe. Během celého odpoledne zástupci všech organizací velmi ochotně odpovídali na všechny dotazy týkající se života zrakově a sluchově handicapovaných lidí. Já si prostě myslím, že tito lidé přes všechny své handicapy se snaží se zapojit do společnosti a mně to přijde neuvěřitelně prima. Občanská demokratická strana už 3krát podpořila akci Pětka bez bariér a jinak tomu nebude ani v příštích letech. Občanská demokratická strana, konkrétně oblastní sdružení Prahy 5, určitě i v příštím roce bude tuto akci podporovat, protože si myslím, že má veliký smysl jednak zviditelňovat, že mezi námi jsou lidi, kteří jsou handicapováni a že to není něco špatného.